Uplynulá staletí pozměnila žité náboženství a umožnila vznik mnoha sekt tibetského buddhismu mahajánského směru. Teprve po těchto dějinných peripetiích postupuje nová víra z Buriaty na sever. Ale ještě než byly postaveny krásné dacany jako tento v Aginskom, praktikovali neusazení kočovníci své náboženství v plstěných jurtách. Ani osud Aginského kláštera, jak ho opatlíčí naší průvodkyni, nebyl jednoduchý a zrcadlí dobře osudy buddhismu v Buriatsku. Klášter byl založen na počátku 19. století.